A Nelinka s náma bude točit dneska slizivý video. Ještě tam pod poklopama holky nic nemají, ale jak už jste teda poznali, budou poklopy dneska. Jo. A tohle video je druhá část balíku od Desistal, který jsme dostali a z kterého si Zuzánka s Maruškou už vybalili LOL kalendáře. A dneska bude s Nelinkou slizový, protože už jsme dlouho nedělali slizy. A Nelinka s náma taky dlouho nedělala slizy. To ne. Takže my vám zatím nebudeme prozrazovat, co jsme v tom balíčku od Desistylu dostali, a nebude to takový to klasický dneska vybalování z krabice, ale budou to poklopy, takže to bude taky trošku napínavý. A na tom e-shopu www.desistyle.cz a www.sofienka.cz, jak už jsme řekli, můžete koupit jak ty slizy, které dneska budeme mít pod poklopama, i další hračky. Výborný kalendáře adventní, a je tam babyborn kalendář, je tam jednorožcový kalendář, jsem koukala. Je tam právě ten LOL-kový kalendář. Nelinka říkala, že má ráda adventní kalendář. Nelinko si říkala, šlaj, že má šlaj. S těma koněma, prostě Club Horse. Protože ona existuje třeba i farma, ale to se mi moc nelíbí, ale mně se líbí hlavně ty koňský. Ty šlajchy. Ty jsem měla minule. My když jsme s Nelinkou dneska jeli v autě, tak nám Nelinka říkala, že hraje nějakou novou hru. Star Stable, je to výborná hra. No, ale je to prostě taky hra o koních, že jo? Takže Nelinko, ty koníky máš teď nějaký oblíbený, to se dalo říct. A holky, já jsem ještě dneska chtěla říct, že my máme dneska teda slizy, ale my máme dneska, a to vy nevíte, to jsem vám vůbec neřekla. Takže je to i pro vás překvapení. Slizy versus normální jídlo reálně. Cože? No takže jako co to může být z těch slizů? Počkejte. Já nevím, jestli teda ten sliz bude jedlej, to asi ne. Ne, ale třeba se to tomu jídlu může nějak podobat, no to uvidíme. Nejspíš, taky si myslím. No takže jestli chcete, tak zavřete oči. Jo. A my už pod ty poklopy něco jdeme připravit. Jo. A holky teda už mají něco pod poklopem, už jsme tam dali první kolo. Jo. A chci i říct, vůbec že... fakt nevíme, co tam vůbec má. Neví holky, co tam mají. Jo. A chci i říct, že to reálné jídlo nemusí být úplně stejný jako ten sliz, protože my jsme to třeba ani nesehnali. Ale aspoň se to bude podobat, jo. Jo. Takže vy to jídlo, holky, kdo tam bude mít jídlo, můžete to ochutnat. Kdo bude mít sliz, bude vytvářet sliz. Jo. Návod, už tam bude pod poklopem. No a Zuzánka nám správně ukazuje, že si musíte nejdřív střihnout. Dáme nůžky, papír, teď. Jo, takže Zuzánka prohrála. Jo. Protože ty si otupila nůžky, Nelinko. Tak třeba si to nechám. Takže si to necháš. Tak. Jo. 3, 2, 1, teď. Holky, že my máme v komentářích tisíckrát napsáno, proč tak žvou, proč ta Zuzánka prosím, tak žve. Prosím, už to tam nepište, já prostě tak žvu. Protože prostě mají holky radost. Máme radost. No a když má někdo radost, tak si zalejská. Tak se podívejte, jak je to boží. Takže Nelinko, ty si to otevři a podívej se, co je všechno ve mně. Takže je tam? Návod. A je to teda plechovka a mělo by to být teda asi hroznový víno grape, že jo? Ale Zuzanko, ty máš plechovku mirindy, pomerančový. Protože ať jsme chodili po celém obchoďáku, tak teda hroznový víno, plechovka tam nebylo. V tom kalíšku je takhle ryska a tam se musí naplnit to vodou. A do té vody se potom nasype ten prášek, Nelinko. A to, co tam máš, co máš v tom pytlíčku, to bílý? To jsou nějaký kuličky do toho slizu. A to bude jako asi to hrozný víno, tak to se tam dá až na konec, ale my tam nasypeme ten prášek do té vody. Ty si to, Nelinko, zavřeš pořádně. A budu to šejkovat minutu. Přesně tak. A pak se to musí otevřít a nechat se to 5 minut odstát, než z toho bude ten sliz. To znamená, my si to dáme na stranu, půjdeme na další kolo a ty slizy se na ně podíváme až úplně na konec. Počkat. To znamená, nevybruje. Vybruje zase Glorča, se nám tak chápe. Ne, přesně, to chrápe Glorča. Jasně, a Nelinka si vždycky myslí, že to vybruje telefon. No, nebo že nikomu. Takže vy si ty slizy, holky, dáte vždycky na stranu, až ho prošejkujete a až na konci se podíváme, jak se povedly. A až na konci si tam přidáme ty korálky do toho. Tak mám tam už vodu. Porysku. Porysku a můžeme tam zatím najít ten prášek. Už zamíchala ten sliz v té plechovce. My to musíme otevřít, aby se ten sliz dodělal. Jo.
No, ale myslím si, že už se dělá. Už je to fakt to žele. Takže my to necháme takhle po otevřený a jdeme na další kolo, ve kterém si vybírá... Já. Já si to nechám. Takže 3, 2, 1, teď! Ale Zuzanko, pardon, že jsme zase křičeli. Já se omlouvám, že ty máš jahodovou a Nalinka má čokoládovou, ale zase prostě my jsme jahodovou nesehnali. Nebo nesehnali. Táta jí na poslední chvíli koupila na benzínce. Ano, jahodky. A to bude růžovou. Korneto. Takže zatím, co si Nalinka dá zmrzku, tak my Zuzance dáme vodu po rysku. Tak jdeme šejkovat. Zuzanka už nám vytvořila zmrzlinkový sliz, takže ho necháme zase odstát. Takže už máme tady dva takhle slizy, necháme je odstát a jdeme na další kolo a tím je kolo číslo 3. Jo, teď si vybírám já, že jo? Jo. Tak asi si to vyměním, teď jsme si to obě dvě nechali. A tak bude výměn. Jo, 3, 2, 1, teď! Krabík! Wow, co tam je za deko? To se růžový! Já se u té zmrzliny hrozně líbí ty jahůdky, kdybyste je viděli. Já vám je ještě ukážu. Podáš mi je. To jsou takový malinký a rostomilý jahůdky. A jsou tam nějaké korálky a růžové. Takovýhle malinký rostomilý jahůdečky. Asi ty tečičky, jak tam jsou a prostě jak jsou malinký, to je úžasný. A vidíte, že to je fakt milk, že to je napsáno milk. Milk shake, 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 shake. Takže jo, ukrát. Takže prostě je tam kočička, králíček, králíčkovi dáváš hlívanec a kočičce dáváš milček. Přesně tak, a Zuzanko, co se potom na kočičce? A ten zajíček potom praskne. Jo. A v který? Nebo jeden z nich. V který to bloukáš, co to bylo? Ten Raubiš Rauba. A tam byly na sobě úplně milion drapů a pak se z nich stal jeden velký virus. Tak já už to mám. Tam hrudky, tak počkej, tak já si myslím, a že to ještě asi... A jaký tam vůbec byly dekorace k tomu? Jo, hrudčky. Jsem toho holkám trošku musel pomoct, protože to šlo jako blbě zamíchat. A vypadal u toho nějak takhle. I'm sorry. Přemlíkovaná, už jsi přemlíkovaná. Ano, už jsem hodně. Teď by se mi hodilo slizník. Jo, tak asi můžeme jít na další kolo a můžeš si vybrat. Holky, mě by strašně zajímalo, co tam jako furt sedíte. Tady cítím nějakou sušenku a tady ošahaný peníze. Tak jo, 3, 2, 1, teď. You shall turn. Kolik bude ještě kol? Prostě počkat. To je předposlední. 1, 2, 3, 4, no předposlední.
pravda. A já si to nechám. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Tak jo, čo? Konečně budu vyrábět sles! Kuličky sírový! V pátém kole mi musí vyjít, abych dostal sles. Janinka nám potom ke konci videa ukáže bříško. Pankejka. Pankejka, jak prasnou. Tak kdo teď vybírá? Já. Zuzanka, prosím, ať mi vybere sliz. Já se to vyměním. Tak jo. Prosím, sliz. 3, 2, 1, teď. Tam budou určitě gambas. Ale problém je ten, že počkej, ty dekorace počkej. Nejdou vidět. Počkej. Dobrý. Kuličky a zelený práh. Kuličky, ukáž. Ty jsou barevný. No, asi to. No, teď jsem se řekla pravdu, že to asi už být nemůže. Co mi jedu žvejku, no? Je. Ty jo. Takže hele, hele, koukejte holky, to prachá úplně stejně. Aha. Mhm. Co byste si dali radši? Já ty kuličky. Jo. Jo, já musím si dát ty velký dvejky, kterou teď mám v puse. Když na něj kliknete, budou se vám oznamovat všechny Zuzu TV videa. Jupi! Tak asi už nám zbývá jenom loučení. Tak aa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 a